Jo? Únava, ne, nic. Tak to je dobře, tak to je dobře. Já nebudu, já to mám dneska na dlouho. Zrovna na začátku vám řeknu, že jsem mystery shopping nikdy nedělal. Nemám v tom vzdělání, ale vlastně celá ta moje prezentace je o tom. Což je trošku zvláštní, ale uvidíte za chviličku proč. Vidím tady spoustu známých tváří, jsem hrozně rád, že vás zase všechny vidím. Protože knihovník pro knihovníky mám slabost už od doby, kdy jsem potkal Petra Štyřicha Lehtu Suchou. O tom mám taky něco málo řeknu, abyste věděli, jak jsme se dostali vůbec k tomu celému a našemu výletu. Pojďme začít. Začíná to červenými brýlemi, na které jsem jednou narazil v recenzi Adama Gibriana, nevím, jestli ho znáte, on je architekt a kritik architektury, který píše už do Lidových novin recenze o tom, o krásných českých budovách, o tom, jak byly navržené, pro koho a tak dále. Jeho recenze můžu doporučit, on právě nosí červené brýle, tohle je černobílý sken, takže to není vidět, ale té recenzi bývá vždycky červené brýle. A tam to začalo. Mě ta recenze zaujala, řekl jsem si, to je moc hezká budova, bavíme se o hradecké, technické, respektive studijní a vědecké, ano, taková ta krásná zkratka dlouhá, ale je to prostě jako pro mě to je hradecká knihovna, která je prostě krásná, nevím, jestli jste tam byli. A já jsem si říkal, on o ní krásně psal, o tom, jak architekti to navrhli pro ty uživatelé, jak tam je to světlo a všechno. A já jsem si říkal, to je super. A jsou služby na stejné úrovni, jako je architektonický návrh té knihovny. A rozhodl jsem se, že tam zajedu se podívat. Což se skutečně stalo, já jsem tenkrát byl ještě v Praze, takže jsem to neměl tak daleko. A vzal jsem svoji budoucí ženu a jeli jsme tam. Celý den jsme tam strávili, skutečně jsme prošli všechny ty kontaktní místa, prošli jsme si ty. Nevypůjčoval jsem si teda knihy, samozřejmě neměl jsem průkazku, nechtěl jsem jí dělat, ale prošel jsem si taky web a napsal jsem o tom vlastně potom na blog. Což bylo téměř před 2 lety už. A tady začíná ten příběh, protože na základě tohohle z toho se mi ozval Petr Štyřík z ISKU a zeptal se mě, jestli bych nechtěl přijet na nějakou konferenci, která se tenkrát dělá. A já jsem řekl, tak proč bych nepřijel, zní to zajímavě, s Petrem jsme si sedli a já jsem přijel. A v tu chvíli se vlastně začala rozvíjet ta spolupráce směrem ke knihovnám. Jak jsme se potom dostali k tomu autobusu? K autobusu jsme se dostali tak, že já jsem v roce 2011 přeložil knížku, která se jmenuje Cesta za lepším rozhraním, a která je zatím jednou z mála, která se zabývá designem služeb ve veřejné sféře. A byla napsána tuším v roce 2006, čili to trvalo 5 let, než se dostala do České republiky. A každopádně ta knížka je důležitá v několika ohledech. Jednak to byla jedna z prvních knih, která vůbec o servis designu nebo designu služeb, jak se tomu v Čechách říká, byla napsaná. A taky se zaměřuje, jak jsem už říkal, na veřejné služby. V praxi to znamená to, že je tam spousta případových studií, například z městských úřadů, tuším, že tam jsou nějaké nemocnice a tak dále. Nejsou to čistě komerční projekty, protože komerční projekty, asi sami víte nejlíp, se od těch veřejno-prospěšných, řekněme, liší. Tu knížku si můžete stáhnout, je zadarmo pod licencí Creative Commons na adrese přeložknihu.cz. Tam pořád ještě je. A mimo jiné se v ní vyskytuje třeba tahleta případová studie onkologické kliniky na fakultní nemocnici Luton and Dunstable, což je kousíček nad Londýnem. A autoři tam popisují vlastně zajímavou věc, kterou udělali lidi v té nemocnici, protože jim přišlo, že zákazníci nejsou dostatečně spokojení s tím, jakých služeb se jim dostává. Oni neudělali klasický mystery shopping, to znamená, neposlali tam nějaké fiktivní pacienty nebo nějaké pacienty pod rouškou, jak bych to řekl, prostě tajné pacienty. Tak místo toho dali aktuálním pacientům, protože bavíme se o onkologickém středisku, čili dlouhodobí pacienti, kteří procházejí tím léčením třeba i několik let, dali jim do ruky videokamery, dali jim do ruky deníky, o kterých tady mluvila Katka, a dali jim za úkol, aby zaznamenávali veškeré svoje interakce. Jednak se jim teda zvýšila spokojenost okamžitě, protože najednou pacienti měli pocit, že můžou přispívat do tvorby té služby a hlavně získali spoustu podnětů. Oni to zpracovali potom formou takovou, že udělali
nebo nemocniční noviny, ve kterých prostě řekl, probíhal takový a takový výzkum, máme takové výstupy a tak dále. A ty věci, na které narazili během toho výzkumu, zapracovali do těch služeb. Tak to je tak na okraj. Tak, a tady už je ten autobus. Protože když jsem tu knížku dopřeložil, Laďka s Petrem si ji přečetli a řekli si, co kdybychom udělali cestu za lepším rozhraním. Mě to do té doby nenapadlo vlastně, že ta knížka se jmenuje Cesta, že bychom mohli skutečně tu cestu udělat. Jo? Tam to je tak jakože v abstraktní rovině popisováno to, že uživatel prochází cestou v průběhu služby, že se nejdřív zaregistruje, pak se půjčí knížku, pak ji vrátí, pak se znovu půjčí a tak dále. A vůbec mě vlastně nenapadlo přemýšlet o tom jako o cestě. Ale když s tím nápadem Kisk přišel, tak mě to přišlo jako úžasné. A tak jsme zbalili zhruba nějakých 35-40 knihovníků na palbu autobusu a objeli jsme postupně 7 velkých českých akademických knihoven. Byli jsme Olomouc, Ostrava, Zlín, Hradec, Praha, Plzeň, tuším. Brno tam jsem byl, že? Bylo tam? Jo, v Bohunicích, ano. Univerzitní knihovna. Pravda. To je to červené potrubí, ještě si vzpomínám. Takže jsme vyrazili na cestu po, tuším, že měla 3 dny. A užili jsme si spoustu legrace. Co jsme na té cestě dělali? Na každé zastávce byla 1 až 2 přednášky, vždycky zacílené na nějaké téma. Takže jsme se bavili třeba o marketingu, bavili jsme se o designu služeb, bavili jsme se, Petr Škýřík tam měl přednášku o projektovém řízení v Praze. Takže to byla jedna část naší cesty, jakože teoretické základy. Pak jsme měli spoustu praktické práce. Tady je třeba úžasné cvičení, které dělala Olga Bědnátová, tuším v Olomouci s námi, kdy jsme rozstříhali katalog IKEA a sestavili jsme si ideální podobu toho, jak by měla knihovna vypadat. Jo? Byla tam spousta křesílek, kytky, velký okna, pouštáře všude a tak dále. Nevím, jestli se to podařilo implementovat od té doby do knihovny, jestli tam jsou pořád ty pouštářky, bylo by to příjemné. Ale co jsme dělali hlavně, nevím, jestli to je moc dobře z té fotky vidět, já jsem to fotil na telefon, a hlavně jsme těmi knihovnami procházeli. To znamená, že jsme skutečně vzali, já nevím, 15-20 lidí, půlku té skupiny a šli jsme prostě tou službou. Tady vidíte záběr z Národní technické knihovny, kterou já od té doby kritizuju. A to z toho důvodu, že než se dostanete ke knížkám, tak musíte projít 5 různými dveřmi a turnikety a různými rámy a tak dále, což hraje trošku proti přístupnosti knihoven, která si myslím, že jim je daná. Procházeli jsme každou tu knihovnu, zaměřovali jsme se na různé věci v té knihovně, sami jsme si navzájem říkali, co se nám líbí, co se nám nelíbí, co se dá použít a tak dále. Nebyl to mystery shopping. Nebyl to mystery shopping hlavně v tom důvodu, že mystery shopping se má dělat v tajnosti. Nás bylo 20 ve skupině. A to byl spíš takový cirkus shopping. Jakože najednou prostě přijela banda turistů a procházejí tou knihovnou a kritizují všechno spis. A to mi přišlo jakože, proto nehovořím jako o mystery shoppingu, tam nebylo žádný tajemství tady na tom. To bylo jak stádo slonů, když si to knihovny pro ženy. Ale co je důležité, je to, že knihovny si to můžou dovolit. Tam bylo třeba 20 knihovníků z konkurenčních knihoven, ale nikdo se nevnímal jako konkurence. A to se mi na tom hrozně líbí. Já když jsem tady vlastně slyšel, Katka se na to ptala, kdo je vaše konkurence, tak ano, zazněly jako další knihovny, ale není to tak hrozné. Vy jakože se neberete od toho zákazníka, protože jste většinou jako v jiných městech, takže se můžete navzájem spolu jako inspirovat. Právě proto mě napadlo, když už takovouhle skupinu teď tady máte, proč byste si nemohli dělat mystery shopping navzájem? Teď už vy všichni víte, co je mystery shopping a můžete prostě blízké knihovně ten mystery shopping udělat. Nikdo vás tam nebude znát pravděpodobně, takže prostě si to projděte a pak té druhé osobě tady z té skupiny a pošlete svoje poznámky. Tak, to je jedna myšlenka. Pojďme dál. Když cesta skončila, respektive ještě než cesta skončila, tak už se začaly objevovat první výsledky. A tohle je Stáně Kamarová, nevím, jestli znáte, kdo zná Stáně Kamarovou? No. To je ředitelka knihovny v Jevíčku, s kterou jsme vlastně na základě té cesty za lepším rozhraním dělali potom strategický workshop, který se týkal vlastně budoucí role knihoven, kdy jsme se na celý den zavřeli se skupinou zhruba 20 lidí a brainstormovali jsme hlavně tím, jakou roli by měla knihovna plnit
řekněme v roce 2015, v roce 2020. Byla to poměrně hluboká diskuze. Vůbec jsme se nebavili o tom, jaká služba nastavená, protože stáně mě požádala o to, že nejdřív si potřebují vůbec ujasnit, jakou roli má knihovna hrát v rolích lidí a až teprve potom se budou nastavovat službu, což je postup, s kterým já naprosto souhlasím. A jestli vás zajímá, k jakým závěrům jsme došli, došli jsme hlavně k těm závěrům. Ta společná vize, kterou pak měly všechny ty týmy, které tam pracovaly, tak bylo knihovna jako jakési kulturní centrum obce. Dokonce tam byly takové vize, jakože byla to malá knihovna, jo? Bavíme se tady o tuším třech lidech, Jevičko není velké město, má pár tisíc obyvatel. A ta vize pro tenhle typ knihoven, to znamená městské knihovny, byla taková, že by se měly stát nějakým jako kulturně nebo volnočasovým centrem a združit pod sebe i třeba aktivity typu kroužky, nějaké kulturní večery a tak dále. Čili daleko za aktuálním zaměřením knihoven. Nevím, jestli to pro vás, jakože tohle je přijatelná vize, ale tam se na tom shodlo vlastně 20 lidí. Udělali jsme si nějaký akční plán a Stáňa Kavanová teď podle něj jede. Už na palubě toho autobusu vznikla myšlenka, přišla s ní vlastně Laďka. Ona se k ní nehlásí, ale Laďka je autorkou myšlenky na tuhle tu knížku. Že by bylo dobré zaznamenat to, co se vlastně na tom výletě dělo a dát trochu něco hmatatelnějšího lidem do ruky. A tak to vlastně, jestli jste viděli Inception, tak to byl ten počátek, že ostavil na ten DiCaprio, jak se tam tak natáčí ty města, tak to byl ten okamžik, kdy Laďka mi dala do hlavy to semínko té myšlenky a v tu chvíli to začalo růst. Po 14 dnech už jsme měli první service design meetup, po měsíci už jsme měli dva nebo tři partnery, už jsme měli autorský tým postavený a prostě začalo to neuvěřitelně růst. Na podzim jsme prezentovali na WebExpo, rozdali jsme tu knížku asi 300 lidí a v tuhle tu chvíli vlastně vyšlo. Kdo ještě nespí, zvedněte ruku. Strach, který vám slyšel. Je zajímavý, že o té cestě vlastně za lepším rozhraním v té knížce aktuálně není vůbec nic, pokud se nepletu. Takže to naprosto nesplnilo ten účel, který to na začátku mělo, ale vlastně vznikla první knížka o tom, jak dělat skvělé služby. My jsme se snažili napsat hodně jednoduše, hodně tak jako, že bylo paticky, protože nemáme sami rádi takové ty teoretické výrazy, takovou tu akademickou mluvu, je to prostě psáno, řekněme, přístupným jazykem. Tak, co bylo dalším výstupem? Dalším výstupem, který teď vzniká, je cosi, co se zatím jmenuje pracovně Institut designu služeb. Což teď je věc, která teprve se připravuje projekt zase pod taktovkou KISKu, který prostě v Čechách je takovým jakože lídrem po stránce designu služeb. V tuhle chvíli dáváme dohromady tým a institut by měl pracovat zhruba od 1. června. Náplně jeho práce bude jednak vzdělávat lidi v oblasti designu služeb, respektive design thinking, to znamená přemýšlení jako designer, velmi jednoduše, podle nějakých jako kroků. A taky cílem toho institutu je poskytovat odborníky službám, které by mohly využít toho, že ti lidé znají prostě design služeb. To znamená, celá jednoduše řečeno, vy budete schopni si třeba na dva dny, nebo na tři dny, nebo na nějaký malý projektní, prostě vzít někoho z tohohle z toho institutu k vám do knihovny a ten člověk vám pomůže. A tohle je obrázek, který jsem našel, to není, jak bude ten institut vypadat, ale já jsem si říkal, že by to možná mohlo mít takovou zajímavou vizi, jakože hodně by si něco jako vám mohlo vzniknout, ale pravděpodobně to bude přímo na KISKu někde jeden stůl. Tak to byla první část mojí prezentace, no? To bylo to, jak jsme jeli za rozhraním služeb. Ale vy jste mě možná už na tohleto téma někdy slyšeli mluvit, takže já tu druhou půlku ještě bych rád využil, abyste se dozvěděli něco nového. A pár věcí, jako které mě napadly k mystery shoppingu, když už tady ta příležitost je. Tohle je zajímavá věc, americká služba mysteryshopmybusiness.com. To je vlastně e-shop na mystery shopping, jestli to dává smysl. To je služba, kam prostě napíšete, chci dělat mystery shopping na tu službu, zaplatíte a oni vám ji prostě udělají. V Čechách nic podobného zatím neexistuje, nejsem si úplně jistý, jestli to je tak velká služba, aby byla i v Čechách. Každopádně pokud hledáte nějakou metodologii,
tak tady jsou případovky a mohlo by se to hodit. mysteryshopmybusiness.com. Tak, už něco konkrétnějšího. Tohle je firma, kterou máme aktuálně v Jihomoravském inovačním centru. A opět se velmi úzce pojí s Mystery Shoppingem. Jedná se o firmu PageBuzz, která původně vznikala na Novém Zélandu. A když hledali člověka, který by ji zastřešil v České republice, tak se obrátili na Jihomoravský inovační centrum a my jsme jim našli podnikatele, který to zastřešuje teď pro Českou republiku, později pro Evropu. V čem ta služba spočívá? Jde o to, že pokud máte nějakou velkou elektronickou službu, například prodáváte letenky nebo zájezdy, nebo máte neustále dostupnou databázi, máte IPčky, něco takového, tak si můžete koupit PageBuzz a PageBuzz zajistí, že jakmile tahle služba nebude fungovat, tak dostanete třeba SMS nebo e-mail, nebo někdo zavolá a tak dále. Čili je to vlastně takový automatizovaný mystery shopper, který například každých 5 vteřin projde celou tou vaší službou. A to skutečně se bavíme o tom, že ta služba je schopná přijít na Alzu, koupit televizi, tu televizi zaplatit, stornovat objednávku, dostat peníze zpátky na účet a ještě třeba napsat na SAPu. Něco takového. Ten proces může být velmi komplikovaný. V tuhle chvíli to využívají teda zejména banky a letecké společnosti, ale jak bude PageBuzz expandovat a ty služby zjednodušovat, tak třeba se dočkáme i služeb typu jednoduché třeba za 200 měsíčně nebo za 500 měsíčně služby, která bude sledovat, řekněme, dostupnost vašich webových stránek nebo něco takového. Výhodou té služby je, že skutečně, když tam máte velmi malý interval, pro banky každá vteřina, kdy nefunguje internetové bankovnictví, znamená ušle peníze z transakcí. PageBuzz vám dá vědět během několika málo vteřin. Případně tam můžete mít i nějaké procesy, které na to jsou navázané a které můžou jednat de facto automaticky za vás. No, pojďme dál. Poslední věc, která se týká Mystery Shoppingu, kterou jsem tady chtěl zmínit, je doporučím.cz, nevím, jestli ten systém znáte, dělá Michal Bláha a je založený na tom, že sbírá zpětnou vazbu od zákazníků prakticky na všech místech interakce, kde se setkává váš zákazník se službou, řekněme na registrace, potom výpůjčka a tak dále a tak dále. Funguje to tak, že vlastně to obchází Mystery Shopping de facto, protože doporučení je založeno na tom, že si říkáte, proč já bych tam měl posílat zákazníky, když už ty zákazníky vlastně mám, jenom od nich nezbírám ten feedback nebo tu zpětnou vazbu ve chvíli, kdy ji potřebuji. Čili co třeba Michal Bláha dělal pro MOL.cz, bylo, že pověsili do prodeje MOLu, kam si většina lidí chodí zboží vyzvednout, čeká je to až 70% lidí, kteří objednají něco na e-shopu, tak si jdou vyzvednout ten balíček na kamenou prodejnu, čili e-shopy v Čechách prakticky klasicky nefungují. A tam byl plakát a na tom plakátu bylo napsáno, jak jste dnes byli spokojeni se službou a číslo. A pokud jste ho poslali, tak jste dostali voucher na nějakou 100-korunovou slevu nebo na další nějaké něco takového. A to jim fungovalo úplně neuvěřitelné, protože lidi to měli na očích a ty tam čekali třeba s tím lístečkem a tak prostě poslali SMS. Byl jsem nespokojený, bavilo mě to, nebavilo mě to. Bylo to vlastně jenom jedno z těch míst. Doporučím se dá, nebo z mého pohledu se dá nastavit prakticky na jakékoliv místo interakce. To znamená, že pokud víte, že máte problematický, třeba že vás lidi nemůžou najít, tak popřemýšlejte na tom, jak by se dala získat zpětná vazba od lidí, kteří třeba bloudí městem. Nevím přesně, jestli tam měly být plakáty, jako jste ztraceni? Pište sem, jo, ale možná jo, nevím, já to neměl jsem ještě zatím čas jako přemýšlet. Ale proč tam je ten autobus? Ten autobus tam je z toho důvodu, že oni dělali velmi zajímavou případovou studii pro CDS Náchod, regionálního dopravce, který chtěl zlepšit svoje služby, protože jim přicházelo hrozně málo požadavků od klientů a prostě nebyli si jistí tím, jestli ta služba je dostatečně kvalitní. Co udělali? Bylo to, že přidali telefonní číslo na každou jízdenku s výzvou, jaký byly dneska služby vašeho řidiče. No a z toho výzkumu vylezla spousta zajímavých věcí. Za prvé to, že 85 lidí bylo velmi spokojený. Tam hrál velký efekt hlavně to, že se jich nikdy předtím na to nikdo vlastně neptal, jak se cítí v tom autobusu. Takže to hrálo první motivace zákazníků jako takový. Za druhé,
Ukázalo se, že až na 6 řidičů z těch nějakých 100, kolik CDS v tuhle chvíli má, tak až na 6 všichni měli velmi dobré výsledky. To znamená, že firma akorát, řekněme, propustila řidiče, těch 6 řidičů, kteří prostě měli opakovaně problémy. A trvalo to zhruba 14 dní na první vzorek a pak dalších 14 dní na to, aby se prokázalo, že to nebyla statistická chyba. A neponechal si jenom ty řidiče, které měly vysoké hodnoty. Co ale bylo na tomhle tom klíčové a co si myslím, že by mohlo být zajímavé pro použití, řekněme, tak podobných metod v knihovnách, je to, že oni pak ty výsledky ukázali řidičům samotným. A to mělo neuvěřitelný vliv na jejich pracovní morálu. A to z toho důvodu, že vlastně všichni nebo většina z lidí, které vezli, tak si mysleli, že ta služba byla dobrá. To bylo vůbec poprvé, kdy vůbec někdo řekl, že dělají svoji práci dobře a že se to lidem líbí. A to si myslím, že je stejně důležité komunikovat to, že děláte skvělé služby zákazníkům, ale je to stejně důležité komunikovat, že děláte skvělé služby, nebo že se líbí to, co děláte, kdy lidem byl vnitř. Proto je pro mě ten autobus symbolem takového toho, že nikdy nezapomínejte, že Martina tady o tom hovořila, že nikdy nezapomínejte na tu kulturu a budování toho zákaznického. Zákaznický kultur. No. Čili, abych to nějakým způsobem shrnul, to byly spíš příběhy, teď tam dáme trochu té teorie. Pokud chcete dělat jakýkoliv výzkum, já si myslím, že ať to bude, tady bylo hezky řečeno, že Mystery Shopping je specifický nástroj, který potřebujete v určitý době, ale pokud budete dělat jakýkoliv výzkum, tak vždycky k tomu mít nějaký důvod. Je hezky mít jako monitoring spokojenosti a tak dále, ale každý výzkum by vlastně měl řešit nějaký váš problém. To znamená, máme problém, nevíme přesně, jak ho řešit, pojďme se zeptat lidí. Až potom teprve volte nástroj a až potom dělejte ten samotný výzkum. To se mi zatím vždycky osvědčilo. Nevím, jestli to takhle má být, zatím jsem se s takhle jednoduchým procesem nikdy jako v knížkách nesetkal, ale mně to funguje. Toť vše. Pojďme diskutovat. Já jsem si říkal, že udělám tu prezentaci radši kratší a že bychom pak mohli jako trošku rozjet diskuzi, protože přeci jenom jako vážili jste dalekou cestu a byla by škoda se nezapojit do diskuze. Super, díky. Ne, tak je, kdo z vás třeba používal Mystery Shopping v knihovnách? Už. Kdo dělal výzkum spokojenosti? Děláte výzkum spokojenosti a přijeli jste na konferenci o Mystery Shopping. To znamená, že buď vám to nefunguje, anebo hledáte ještě nějaký jiný nástroj. Co z toho je pravda? Můžete když tak... BSK. To znamená, že vám to funguje, ale potřebujete ještě něco dalšího. Co to znamená? Co znamená, že potřebujete něco dalšího? Jako narazili jste třeba na to, že nějaký informace z toho prostě výzkum spokojenosti nedostane. Čtenářů, který vás mají rádi, jako jo. Který nemá ideální čtenáři, který vás nemá. Přesně. Jo. Ne, jako ne, tam je o to nezávislo. No mě napadlo, když jsem to tady poslouchal, že by bylo možná zajímavý prostě jednoduše dát na každou květinu z pokladní, já nevím, jak se to přesně jmenuje, z toho terminálu, který mi potvrzuje to, že jsem si půjčil knížku, tak tam dát něco jako doporučit v tom CDS, to znamená dát tam prostě, napište nám, nebo vkládat do těch knížek, který si lidi půjčil třeba po období jednoho měsíce nějakou záložku, kde bude napsáno, dejte nám feedback, protože ten člověk třeba na tom místě může být vystresovaný, nebo tak, ale potom třeba bude mít čas si to promyslet. Jo, zase trošku uchýbáme od Mystery Shoppingu, ale využil bych i takovýhle místo. Prostě. Já nevím, jak to sbíráte, jestli posíláte mailem, nebo jestli to je na místě přímo, nebo jestli máte nějaký lidi třeba ve čtvrtek, kteří tam chodili a ptají se lidi a tak dále. Co vy ostatní? Jakou máte zkušenost, nebo respektive, co hledáte v Mystery Shoppingu? No, že třeba o to, že spousta lidí, která přijde do knihovny a něco potřebuje, tak vůbec nepotřebuje si odníst nic fyzického. Jo, buď to je ta informace někde v databázích, nebo si přišli něco naskenovat, nebo chtějí vlastní kopii té knihy, ale jako ta půjčka není zdaleka to jediné, co ten člověk tam může dostat.
ty věci, které jsou virtuální, kdy vlastně ve finále se ten člověk fyzicky nic neodnese, tak jednak o nich ty lidi často neví. To si myslím, že třeba v našem případě je velký procento. A jednak ne vždycky, já jsem třeba měla skvělý zážitek včera v Moravské zemské knihovně, kam chodím strašně nerada, protože to vždycky má nějaký háček. A mělo to háček, protože jsem potřebovala prostě z databáze z Grammaria podívat se na dva konkrétní staré články o jednom katolíkovi. A ten počítač, na kterém byl ten Grammarius, umožňoval přístup jenom do některých databází a neumožňoval přístup na internet. Jo. A já jsem ty přesné požadavky na ten článek měla v mailu. Takže jsem zároveň potřeba druhý počítač, na kterém se dostanu do toho mailu, abych si teda vlastně přečetla ty bibliografické údaje k tomu článku, který hledám v tom kameru. Takže jsem běhala asi na 5metrovou vzdálenost mezi těmi počítači a dobrý. No a pak ve finále, když jsem se dostala třeba k tomu článku, tak se ukázalo, že tam nefunguje plugin, který zobrazuje jakoby tu stránku těch novin přes celý monitor. Jo. A v tom malém zobrazení to nešlo přečíst. Od CRKem to bylo přečtené kvalitně, takže jsem šla asi jako zeptat, jestli s tím nemůžu něco udělat. Bylo mi řečeno, že spíš ne, že o tom jako vědí a to zkusím jinde. Moravská zemská knihovna je velká, takže jsem skončila v druhém patře ve studovně, kde jsem to přednesla paní ze studovny časopisu. Tam jsem se dozvěděla, že oni o tom ví a že to prostě ten Grammarius dělá. A pak jsem šla zpátky dolů a bojovala s tím OCRkem, protože nic jiného mi nezbylo. No, super, mystery shopping v praxi. Jo, a přitom to byla služba, já jsem si nechtěla nic odmít, já jsem jenom potřeba zjistit, jak se jmenovali jeho děti. Ale byl to strašný problém prostě. No, to je zajímavé, to je zajímavé. To byste měla na kouhle zpět nebo nebo jim poslat, protože to je přesně... Jo, jsou vždycky, když já kritizuju tu knihovnu, tak vždycky... takže tak. Máte k tomu ještě někdo nějaký další komentář? Jakože, kdo třeba z vás to chce vyzkoušet potom, až skončí tahle ta konference? Kdo z vás by chtěl zkusit mystery shopping na svoji knihovnu? No, to je dobrý. Aspoň 50%. To je dobrý. No, tak by bylo dobrý tady pak udělat někde jako, že chci udělat mystery shopping, aby tam lidi napsali třeba jiné. Budeme co ve škole. Fajn, já vás nebudu dál trápit samozřejmě. Když nechcete, nebo nechceme víc diskutovat, tak prostě nediskutujeme, já tady ještě si nějakou dobu budu pohybovat. Hrozně vám fandím, aby vám mystery shopping pomohl v tom, co děláte. Není to továrna na zázraky, jak říkáme, to jsem nevím. A přeju vám prostě mnoho úspěchu.